Vršovice jsou životní styl. Dřív než vás vezmu na mini exkurzi, proč se tady skvěle žije, jak rodinám, mladým, starým, prostě všem, tak vám ukážu rovnou dva byty, které tady mám na prodej. Teďka vám ukážu ten menší byt, který je přímo nad touto kavárnou, kousek od Čechova náměstí. Za mě je tento byt pro jednoho nebo dva, co se mají fakt rádi. A i přesto, že jste v centru dění, tramvajovou zastávku máte přímo před domem, tak jsou okna do vnitrobloku a je tady absolutní klid. Tak a teď se pojďme podívat ven do Vršovic. Tady ve Vršovicích je za mě Grébovka, Havlíčkovy sady. Jsem v altánu. Kolem mě jsou vinice, můžete si tady dát víno, posedět, kafe a tak dále. Jenom taková informace, dřív to vlastnil Moritz Grébe, který tohle celý měl jako svůj osobní park a teďka to máme tady všichni k užitku. Vršovice sportovní, atletický stadion, plavecký stadion, i venkovní, hokejový stadion, fotbalový stadion, rugby, beach volejbal. Prostě na co si vzpomenete, je tady. Jsme na nový zastávce Eden, kde máte skvělý spojení do centra Prahy, ale tak i mimo Prahu. Hnedka vedle máte fotbalový stadion a non-stop Tesco. Skvělý. Pokud máte rádi Klokany, jste na správném místě. Samozřejmě není to jenom o fotbale. Tenhle stadion je multifunkční, můžete se mít na koncert. A jenom taková informace, co tady bylo dřív. Dřív tady byl Luna Park, kde jste měli 5-kilometrovou horskou dráhu. Jedno z posledních míst, kam vás dneska vezmu, je Krymská ulice. Jedna z nejznámějších ulic ve Vršovicích. Možná ji znáte, co? A ukážu vám tady jednu vinárnu, kterou mám moc rád. Jdeme tam, pojďme. Mám to tady rád pro skvělou atmosféru a dobrý víno. A někdy Ústřice. Jsou dobrý? Jo, jsou skvělý. Fresh. Jsou skvělý, super. Hele, co pro tebe jsou Vršovice? Ráno kávu, večer víno. Ráno kávu, večer víno. Mějte se fajn.